hrozí škola. Dbejte pokynu pedagogických zaměstnanců a nevytvářejte paniku. Dramatické hlášení školního rozhlasu proměnilo poklidný vyučovací den na základní škole Jana Šoupala. 24. dubna tu hasiči z porubského sboru absolvovali taktické cvičení a žáci si prověřili, jak se v krizové situaci zachovat. Mělo by to proběhnout tak, že škola vlastně bude jako kdyby zadýmena. Na toto zjištění potom budeme reagovat vyhlášením poplachu, dojde k evakuaci školy. Samozřejmě žáci se pak na shromaždišti setkají a provede se kontrola. Mělo by to být naplánováno i tak, že jeden z žáků se cíleně ztratí. To znamená, aby to mělo i tady ten trošku větší přesah. Aby byl nácvik evakuace co nejefektivnější, děti ani většina zaměstnanců o akci dopředu nevěděli. Potvrzuji, budeme teď vyhledávat osobu, takže udělejte dvojice a prohledejte celý sporek. Očekáváme mírnou paniku, protože říkám, není na to nikdo připravený, ale my tady s tou panikou počítáme a v podstatě, i kdyby opravdu k nějaké mimořádné události došlo, tak k té panice samozřejmě dojde, takže chceme prostě se umět s tou panikou poprat. Na místě zasahovala dvě auta s 6 hasiči, 270 žáků a učitelé se stihli evakuovat zhruba během 10 minut. My jsme dostali nahlášeno, že došlo k požáru v jedné místnosti v kanceláři. Jednotka natáhla přívodní a dopravní vedení, jeden útočný proud a nalezla jednu pohřešovanou osobu. Bylo to takové krátké, rychlé, svižné, takže všechno bylo v pořádku. Škola je připravená dobře? Ano, škola je připravená dobře. Pane řediteli, vy jste tuhle akci absolvovali poprvé dneska? Tady v téhle podobě poprvé, jinak samozřejmě jednou za rok děláme cvičný poplach, jo, bez toho, aniž bychom alarmovali hasičský záchranný sbor. Jak hodnotíte ten průběh z vašeho pohledu? Bylo vidět, že kantoři tady tu situaci zvládli. Kam bylo to trošku stížené tím, že vlastně kromě části pedagogického sboru to bylo utajované. Jo, nevím, jestli děti v průběhu těch příprav, jo, něco vytušili, nicméně pár dětí to i oplakalo, tak doufám, že z toho nebudou mít nějaká psychická traumata, ale myslím si, že ten poplach ukázal, že kantoři a zaměstnanci školy jsou připraveni tady tyhle situace zvládnout.